No nazdar se, Branko, nazdar, jak z komojdi, ale sadím se, že jste čekali další 3 měsíce odmlku, ale to by se šeredně pletli, okej? Okay? Velitel Tom, zpátky v akci, pojďme jim nakopat zadek. Protože já, okej, okay, já s váma tady sloužím božskou přísahu, okej? Okay? Tuhle kampaň dohrajeme. Tahle kampaň se nevydá stejným směrem, kterým... Nezabili jsme, ne, my jsme zabili tvoji kámošku minulé, viď? Kterým se vydalo Chiméra Squad, OK? Tahle kampaň bude dohraná a bude to ten potomek, který se dostane dál, než se kdykoliv Chiméra Squad dostalo. Teď si koukám, že nemám zaplay software na nahrávání mikrofonu. On to asi nebude pro vás velký rozdíl v kvalitě, ale dejte mě chviličku a vrhneme se na to, OK? Jako ona to je asi nemoc, jo, na mý straně, ale od té doby, co se mě během strašně říká asi 4x sám od sebe vypnul mikrák, tak normálně na ten druhý monitor čumím každý 2 vteřiny, jsem tím posedl. Víte, jak nějaký lidi chodí do ledničky každý 2 minuty, jak se tomu říká bílej sex? Že vždycky přijdu do lednice, otevřou to, kouknou se, jestli tam není něco dobrýho, tak si rozhodnou, že ne, tak ji zavřou, sníží svoje standardy a vrátí se zase za 5 minut. To samý já mám s tím monitorem. Akorát moje standardy a hladina stresu se nesnižuje. Pořád na to musím čumět, protože jsem extrémně paranoidní. Nechci, okej, okay, ale rozkrokový Oculus Mikrák byl vtipný, ale všeho moc škodí, no nemám pravdu? Ale máme tady misi. Gorilovního, ježiši, 11 gaunerů, gorilovní operace, velmi obtížná. Tahle je jenom obtížná. Tahle je velmi obtížná. Tohle jsou ztracený. Absolutně v žádné. Ne, pozor. Tohle se zbaví toho argumentu, který způsobí, že ztracený gauneři můžou být na každý mise. To zní jako protivný Dark Event. Tohle se zbaví Dark Eventu, o kterém nemám nejmenší šajnu, která by je. A skenování je delší. Skenování trvá delší dobu. Technický specialista. Vědkyně. Ale upřímně tohle vypadá dobře. 216 zásob, ještě než se na to vrhneme, kde je ten černý trh. Já se chci totiž podívat. Jo, to se týká toho dalšího toho, jo, že až přijdu na to, kdo mě rozprodal moje zbraně, tak ho předhodím zákum. A chtěl jsem říct, aby jsme tady, pokud jsem to udělal já, jo, omylem, a jenom jsem si to nevědomil, tak jako, to víte, no, velitelé chyby dělat můžou, no, jenom jako ty pěšáci v té základně už těm už to úplně respektovaný není. On černý trh, hej? On někam zmizel? Já už ani nevím, jestli má být přístupný furt nebo jenom občas, okej. Okay. No protože jsem chtěl říct, že bychom mohli dokoupit nějaký ty upgrady na ty zbraně, že jo? Aby jsme naše zbraně dostali do toho stádia, ve kterým kdysi bývali, protože nějaký volný upgradeovací sloty tam jsou, ale upgradovat, tak v inventáři je aktuálně málo. Tak jo, bando, podívejte. Oni si zase nenačetli módy. Nebo počkat. Asi se nenačetli nějaký módy. Okej, okay, definitivně se nenačetli nějaký módy. No a tudy, koukám na ten roster, vy jste pěkně na sračky lidi. Co už jsem nějaké jednu dobu dělal. Pak jsem to nějak opravil a nemám nejmenší ponětí jak. Tak jo, tak budeme doufat, že se dneska nic nezroutí, co je na to? Jako takhle jo. Tady už se nějaký věci zroutily. Pořád západní Afrika se mnou drží... proto bych možná i mohl navštívit. Se mnou drží tichou domácnost, takže co se ho dá dělat, no. Podívejte. Všichni padejte pryč. A teďka. Jako ty, co tam jsou unavený, a ty, co jsou zraněný, ideálně nikam nepůjdou, jo. To by znamenalo John de Blemb Blemzák. To by znamenalo Andersonová. To by znamenalo Schulz, to by znamenalo Venkatesovaná, to by znamenalo Cunninghamová a to by znamenalo Shamar Powell. To je skvadra, co? To je Lidl skvadra. OK, John Blemzák není Lidl skvadra, ale John Blemzák je taky ten, co je tady potáhne na rameno, jo. A vzhledem k tomu, že to je medic a tohle je banda amatérů, až možná na Schulze, tak je možná na těch zádech potáhne dost doslova. Koukejte, je to úplně jednoduchý, jo. Lékárnička. Johne, ty dostaneš, co můžeš dostat. Tady ty jsi většinou měl toho Krínkova nebo něco, takže tady ho máš.
Dostaneš. Přeskinoval jsem nějaký zbraně, aby zase měli... Koukám, tady to ani nefunguje, tak to úplně jedno. Jo, dostaneš tu stínovou pistoli. Do druhého slotu, prosím tě, Johne. Viděl bych to možná na Battle Scanner, protože... Ne, kouřový granát, viď? Ty máš benefity z kouřových granátů. Defenzivní mina? Okej. Vůbec netuším, kde jsme ji sebrali. Jsem si jistý, že nějaký vylomení něco zvyužijeme, no ne? Tak, Johne, to bys byl ty. Následně, Andersonová, vy jste mariňák, vy hodně střílíte, co? To znamená, hele, nehodili by se vám nějaký náboj, který vám může líp jako střílet? Co třeba takhle? Ty, co vám zvýší šance na zásah o 10%, co? A ještě bychom k tomu lupli nějaký normální granát. Hele, my nemáme záškodníky. My nemáme granátomečíky, OK. Šulci, vy jste pěchota. To znamená, přál bych si tam jeden flashbang. Něco ono zpomalení těch grázlů, tak může být. Následně, tady máte jen toho sekiru. No a Black Wolf vám pučí Thorovo kladivo nově přeskinovaný. Okej, jako ty mody blbnou, já to do příště opravím, okej? Okej. Jako hele, jo, to, že tady seřvávám svý vojáky za... Dostanete taky mrazový granát. Za rozprodaný zbraně hezký, ale to, že se mě tady úplně řítí ta strategická vrstva na hlavu, jo, s různýma těma problémama, s modama, s různýma těma prodlevama tříměsíčníma v téhle sérii. Tyjo, venka tesovaná má sled přímo na munici, to je dobrý, okej. S různýma těma západníma Afrikama, který se s náma odmítají bavit, tak víte co, ono možná, hele, bych zase neměl zase tak moc zdržkovat. Průrazná munice, protože těch nepřátel s tím brněním začíná být víc a víc. Jo, vy jste kulometnice, jo? Kulometnice. OK. 6 až 8, no jako málo, ne? 7 až 9 je normální plazmová puška. Takže vám dáme normální plazmovou pušku, co vy na to? Nemáme žádnou upgradeovanou, ale to nevadí, někde se začít musí. Chcete, já nevím, hele, ženská, chcete tady M4? A já máte M4, vypadáte jako když jdete na maškarní, ale co se dá dělat? Máte uplovanou brokovnici? To je úplně to stejný, OK. Rozhodně granát. Rozhodně Mimic Beacon, OK? Jo, Cunninghamová, vy máte svoje, co? Tady vám není moc co přidělovat z naší výbavy. A předpokládám, máte i svou pistolku, OK, to je plus 4 až 7, takže dostanete koltíka, OK? Já koltíky rád. Následně, vy chodíte hodně kupředu, možná nějaký skalček by nebyl od věci. Na druhou stranu, možná další flashbang by nebyl od věci. Problém je, že bych vám chtěl nechat i ten granát, což úplně mě nebude tolerovaný, protože ačkoliv těch sumek máte tady nějakou tuštičku, nějaký drildo, to tam nacpete, ale jeden blbý flashbang ne. Hlavně, že máte dva zásobníky do zbraní, kterou ani nemáte u sebe. OK. Je hrozný ženská, OK? Vaše jméno zní britsky. tentokrát k vám budu schovývavý a budu se ovládat, OK? Paula, ježíš, kolik máme mariňáku na tyhle misi, vy jste taky kulomečík, co? Ale nefungují ty mariňáci tak, že oni můžou potlačovat jenom, když mají kulomet. A proto ty kulomety jsou o něco slabší, že jim to umožňuje, no, takový ten trade-off. Hele, jako... Nic takovýho tady nečtu, tak hold zkusíme a když tak na to doplatíme, no ne? Chcete M60, když já nevím, chlape. Chcete AKčko, budeme staromodní. Ale nemáte AKčko, OK? Takže používáme plazmový zbraně a jdeme proti moderní, vymožený mimozemský síle, neznamená, že není místo pro trochu tradice, dobře? Ale kolik máme granátů? Jako 2, no. 3. Vám rozhodně ten granát necháme. Viděl bych to na Battle Scanner? Možná spíš na něco, co nám pomůže zabíjet. OK, viděl bych to na Battle Scanner, není špatná volba, OK?
Tak. Johnny Blmzáku, máš PCSko? Má? Máš PCSko na rychlost. Venka ty nebo Vyspová, máte PCSko? Máte. Šulci, máte PCSko? Máte. Venka Tesovaná, máte PCSko? Máte kulový. Cunninghamová, máte kulový. Co je tohle z toho? Uhejbání. To se hodí vám, vy jste většinou tak jako blízko, kde se mi to úplně nelíbí. Co jde, Venka Tesovaná? Třeba příště. A nebo pokud prásknete, kdo rozprodal ty zbraně, tak možná troška preferenčního jednání z mý strany by byla takovou lákavou odměnou, co je na to? Se začínám všímat ty byrokracie tady, jo? Ok, ale to je taková dobrá Bčková plotlina, jo? Že máme tady takovou tu hlavní válku, ten hlavní boj proti těm Mzákům, ale ještě máme vedlejší boj a to sice kdo sakra rozprodal mý zbraně. Takový ten vnitřní konflikt. Jestli tady někdo dělá pro Exalt normálně, tak ať si mě nepřeje. Tak jo. Pokaždý, když takhle vypadly ty módy, tak jako to vypadalo, že to jsou jenom takový ty UI módy a módy, co upravují zle zbraní, takže gameplay by měl snad být v pohodě. Ale pokud vejdu do hry a ukáže se, že my máme šanci na zásah 0% a nepřátelé 100, jenom protože nějaký mod se někdy rozbil kvůli špagetovýmu kódu, tak víte co? Bude to na hovno, ale aspoň nebude nuda, no nemám pravdu. No tak pojďte vy se, Branko, no tak se... Okej, takovýhle graffiti je strašně cool, jo. Co nesnáším je, no, takovýhle to graffiti, kde někdo napíše jenom Blimpies na tu zeď. Kde tam někdo napíše Fortnite. Takovýhle, okej, můžeš, kurzor vole. Takovýhle, jo, to je co je na těch sloupech, to je pěkný. Teda, pokud to není oficiální adventní propaganda, pokud to je oficiální adventní propaganda, tak beru svůj názor zpátky, je to tato nejúškovější věc, co jsem kdy v životě viděl, okej? Okay? Máme utajení. Jo, my to musíme ochránit, takže oni do toho zase budou střílet jak švihlí. A my tam musíme přijít dřív, než toho udělají řešeto, že jo? Furt absolutně netuším, co to je řešeto. Říká se to, slychám to celý svůj život, nemám nejmenší šajnu. Možná to je jenom nějaký význam slova, co si neuvědomuji, že to je něco jako moje oblíbené, jako můj oblíbený tmatmouci. Pokud neznáte tmatmouci lore, byl to někde během strašidří, já myslím v tom utkená 64 videu. V tom prvním, kde se prvně ukázal rozkrokový mikrofon. Jeden tady ten vošoust, jeden tady ten pláštěnkář. Spark, okej. Okay. To je dobře, že Venka Tesovaná nebo kdo mají tu průraznou munici. Ta hodně bodne. Jako adventní burgery taky nezní špatně. Okej, okay. My, když jsem teďka minulý týden byl skate v Praze, tak jsem byl v McDonaldu, jako jsme tam byli samozřejmě spolu, jo, ale ona se dala bagetu, ona šla do bagetérie Boulevard. Já jsem se dal v McDonaldu tu. Já jsem se dal v McDonaldu burger. Okej, okay, poslouchejte. Já nechci říct, já nebudu předstírat, že nesežeru tolik za jeden den, co sežere malá africká vesnice za 4 roky, jo. Jako buďme upřímní, snažím se to ovládat, ale pořád to je občas problém, okej? Okay? Já jsem si dal ten Big Mac Tasty, nebo jak se to jmenuje, jo, ten Big Mac Tasty McDonald. Dal jsem si do toho dvě extra porce slaniny, dvě extra porce cheddaru. Jako ono se to potom dost. Možná to neberme tudy. Ono se to potom dostane do toho stádia, jo, kdy už vám to z toho burgeru pomalu začne padat, protože je docela narušená ta strukturální integrita. Ale nemůžu říct, že bych si nečvachtal. OK! Teď jsem chtěl pochválit, že jsem si čvachtal, no vítejte vy pošuci. Vidím tam skleptoida, vidím tam toho kulebrátka, co má ty dvě části hlavy. Ale teď jsem chtěl chválit za to, jak dobrý byl ten burger. Ale hnedka začnu zase držkovat, jo, protože oni tam měli nějaký nový hranolky. Nějaký ty. Vy o nás nevíte co? Bych se na vás možná vybodnout. No já se na vás nemůžu vybodnout, protože Cunninghamová je vajzlo. Co dělá tohle z toho? První útok na blízko nemůže minout. Každý zabití na blízko v tomhle módu ti dá extra akci. Ok, cool. A co já jako s tím? Vypadám jako člověk, co takovýhle věci dokáže využít efektivně, buďme upřímní. A měli tam nějaký nový typ hranolek, jo, nějaký nový McShaker fries. Co kdybychom po nich prostě jítnuli takhle ten granát?
Jako pro... Okej, hele, jako Venka testovaná je docela v dobrým krytí vůči nim. Žádnej, instantně neflankuje. Problém je, že když zůstanou venku. A takhle nahoře, no tak jako docela mají veškový bonus. Samozřejmě některý lidi, jako je Schulz a teda nemají úplně nejlepší krytí, ale tak pracujeme s tím, co máme. Když půjdu sem, můžu tyhle dveře otevřít? Já bych chtěl jít sem. Možná i někam sem. Problém je, že zase nechci aktivovat tuhle skvadru. Skrz tohle blbý bordel v okno. To je nějaký zasraný laundromat, ne? Ježíš, proč tady hackujou pračky? Já jim to prádlo klidně vyperu, když mě dají pokoj. A přestanu mě každý 2 minuty posílat na misi. Kdy musím přemýšlet mým mozkem. Okej, McDonald, poslouchejte, Měli nějaký nový hranolky, jo. Nějaký jejich cool Mac Shaker Fries. Což bylo strašně cool. Ono totiž ale byl strašný bullshit, protože já jsem si řekl, hele, já to zkusím. Protože oni na tom obrázku vypadají nějak jinak. Oni vypadají tak jako vlnitě, oni vypadají tak jako podezřelé. Oni vypadají, že by mohli být snad z jiný mouky. Normálně, co mně přišlo, byly úplně normální hranolky. Vedle toho byl malej sáček síra. Jako práškovýho síra. A k tomu prázdný pytlik. A ten revoluční koncept spočíval v tom, že máte ty hranolky nasypat do toho prášku. K tomu máte nasypat ten sýr. Máte to protřepat. A z toho potom vzečívá ten koncept Shaker Fries. Což je sice strašně cool, jo. Jenže ten sýr chutnal jako bezďákovo podpaží, protože to je přesně takový ten extrémně hnusný, zpracovaný, koncentrovaný a šíleně silný umělej sýr. Tak jsem nakonec jedl akorát hranolky, za který jsem si připlatil víc, no. McDonald's voskemoval normálně. Ono to normálně byla krádej za bílýho dne. Okej. Když jako... Okej, já jsem chtěl právě říct, lidi držkou na smart food. A já jsem chtěl říct, že tyhle lidi se akorát o sobě mysleli, že jsou lepší než ostatní, jo. Ale pak jsem si uvědomil, že držkuju sám na lidi s anime profilovkama a myslím si, že jsem lepší než oni, jo, takže... Takže víte jak. Okej, ale aspoň, mimochodem pěkný zásahy, bando, takhle se mi to líbí. Ale aspoň si svoje pokrytectví začínám uvědomovat, dobře? Hele, bylo by fajn dorazit toho sektora, ne, že ne? Oni jsou jako omráčený, ale to vůbec ničemu nevadí, když se ho zbavíme okamžitě. Tohle budou 3 nepřátelé, na mapě jich má být 9. To znamená, jedna skupinka je tam uvnitř, jedna skupinka bude patrolovat ještě někde tady. No, tak to zanalizuj, no chlape. Jenom mě prosím tě netref. Okej. Bohužel tentokrát nemáme šance, no, jak mody jsou tak trošku pětý. Jako tohle je problém, protože nevidím, kolik tahle kravina má zdraví. Ale budeme tam muset nalítnout. Právě se mě zapnul Oculus. He? XCOM 2 VR? Okej, upřímně, puste mě do XCOM 2 VR, kde můžu převzít kontrolu nad jedním z těch vojáků, protože to teprve uvidíte. Tebe můžu flanknout, můžu tě flanknout Konrádem. Hele, něco bys určitě dalo vymyslet, protože on má run and gun. Což by bylo fajn. Můžeme si dovolit ještě jeden tah je nechat střílet do téhle blbosti? Okej, Konráde, poslouchej. Aktivuju runáž a gunáž, dobře? Konráde, pojď sem. Budeš na něj mít flank, budeš na něj mít veškový bonus. Dohromady to znamená, že ten chlápek je úplně namydlený. 98-67% krytem, je to tvoje. Okej, nebyl to kryt, ale byl to pěkný zásah. Nebudu předstírat, že mě tak trošku nejrituje, že to ten kryt nebyl, ale jako předstírat to budu, protože co jinýho mě zbývá, že jo, teď s tím nikdo nic neudělá. Cunninghamová, kde jste? Cunninghamová říkám, ne Vinka, Blembe, Cunninghamová. Můžete mu 10% kritika, ale o tom je úplně k ničemu. 1, 2, 3, 4, jo, a tohle je navíc, když zasáhne za 6. To znamená, že potřebujeme někoho, kdo může zasáhnout za 7 minimálně. Venka testovaná, ne.
Ježíš, jediná Cunninghamová může tam nahoru a to je ta, co zasáhne za 6. OK. Cunninghamová. Tak ho odlobněte, tak ho trošku klobněte. 10% kritikál by byl pěkný, ale uvědomuji si, co za hru hraju. Uvědomuji si, že nemůžu mít úplně všechno. OK. A jako vy ostatní střílejte ze spora, no. OK, blembe, já jsem čekal, že aspoň tu první ránu minete, nebo tak, jo. Že jako dáte taky šanci ostatním, aby se trošku předvedli. Chlape. Stálo by to za to tam hodit ten mimický Kraven Beacon. Jako takhle, můžeme tam zkusit mrsknout Battle Scanner. Že jo, Pavele. Že jo, Pavle, vy půjdete o něco blíž. Mrsknete tam Battle Scanner a uvidíme, jestli nám to ukáže, kolik ta kravina, kolik ta blbá pračka, kolik ta blbá Tatra matka má zdraví. Ukáže mě to kulový, a ne, kolik má Tatra matka zdraví. Okej, oni tam jsou obě skupinky, dobře, já jsem si říkal, že bychom jednu z nich mohli tenhle tak odhalit, ale přece jenom nepřeháníme, jo? On přece jenom se ten Battle Scanner bude ještě extrémně hodit, co? Okej. Vy můžete overwatchovat venka Sovara. Okej, Andersonová, já nevím, proč vy můžete táhnout vždycky. Jo, vy totiž můžete ještě pak potlačit, přestože nemůžete táhnout, hej? Tak, ty nabíjejte, Gaunere. Okej, ještě to vypadá, že to přežije. Hele, já jsem se teďka uvědomil, nezapomněl jsem náhodou polovině jednotky vybavit zbraně. Protože jsem teďka koukal na to, jak třeba vynkasovaná má jenom základní MP5 Half-Life-uskou. Tyjo, slyšeli jste to? Mně normálně úplně došel, dej, když jsem to říkal. Half-Life-uskou. Ano. Jsem totiž myslel na to, jak jsem byl okrádený v McDonaldu. Když okej, on to je strašný bullshit, protože McDonald vás okrádá dvakrát, jo. On vás okrade o peníze a taky vás okrade o zdraví tím, že vám zvedne hladinu cholesterolu. Tak jo, tak spustíme, kdybychom spustili jednu z nich, bylo by to fajn. Když spustíme oboje, no tak si ho dlužíme o to větší mejdan, no ne? O to tady máme ten Battle Scanner, no nemám pravdu? Ten Battle Scanner, který okamžitě poletí na místo a doufám, že nám zachrání až mizerný kejhák. Tohle pěkná skvadra, kde jsou granátometníci, když je potřebujete, co? Někam takhle, tam by na něj mohli vidět všichni. Nebo ne, Battle Scanner, Mimic Beacon. Tak, a teďka, Cunninghamová. Vy nedoběhnete k nikomu. Takže se aspoň doběhnete sem, dobře? Šulci, vy máte potenciálně dost dobrou pozici. Odsaď uvidíte kulový. Odsaď uvidíte, ale budete flanknuté. Šulci, já vás chci... Ty okej, okay, že by se to dal o ten jeden tah. Šulci, já vás chci sem, dobře? Ježiš, můžete aspoň trošku jako nebejt akční. 77, solidní. Zbaví nás to jednoho grázla, zbaví nás to nepříjemného lensera, což znamená o to menší šance, že zastřelí ten Mimic Beacon a jediný cíle, co mu budou zbývat, jsme potom my. 5 až 7 sekerů, co znamená, že by bylo zadarmo, kdyby jsme trefili 6 nebo 7. Okej, okay, můžete to vzít, čulce, jo? Vole! Šulci, můžete to vzít, neznamená, že můžete minout. Chlape. Hele, že má Andersonová nějakou buglou zbraň, že ona nemůže vůbec střílet, jak tak na to koukám. Ne, ona nemá munici. Ona nemá munici, ale nemůže nabíjet. Okej, okej, možná přece jenom ty módy jsou rozbitější, než jsem myslel. No tak tohle vyřešíme minus jedna, no? Co se dá dělat? Okej, okej. Možná přece jenom jsem neměl být línej hulvát a měl jsem je ověřit předtím, než jsem se vydal do téhle mise, co? Paolo, kupředu. Strhnete brnění grázlové. Kdybyste do toho chytnuli ten kolik, bylo by to úžasný. Nedělám si velký naděje. Tenhle tah je hlavně o... pozicování, dobře?
OK, jako něco, jako bylo to mizerný, jo, jako. Pavle, já jsem chtěl říct, že to nevadí, ale ono to vadí, to bylo úplně mizerný z vaší strany. Chlape. Cunninghamová, co s váma, no? Co když udělám tohle, to? Když vy stejně nemůžete tu útočit na blízko, páč jste moc daleko. Tak jako takhle, no. Boltíka máte skvělýho, zásah tam byl pěknej. A ještě máme Blemba. Neměli by tenhle tak střílet po nás. To, že neměli, neznamená, že nebudou, ale tak jako... Ale to jaký to je, no. Blemb sem, dobře? Blemb se jde pozicovat, ok? Hezky po živříku, bum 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 bum, a už to jde. A už je tam, už je v tom kontejneru. Už je za svým barilkem. Absolutně netuším, co to je taktická analýza. V životě jsem to neviděl. A pokud jsem to už někdy ve XCOMu viděl, tak jsem na to absolutně zapomněl. Jako ty lancři tomu hologramu nedávají málo teda. Protože hned jak zničí hologram, tak to znamená, že začne střílet zase po nás, že jo? OK. Ono ho to hlásí. Jako kdyby to byl normálně zneškodněný nepřítel. Jak roztomili. Vole, ne. Já potřebuju vidět, kolik tahle prašená bazmekovina má zdraví. No, jako ty tam klidně vlez k té tatramatce, on to je poněkud úžasný vynález, jo. Já chápu ten obdiv. Ty můžeš rendit. Šulci, vole. Sem. Šulci, tady se budou házet sekiry, dobře? Ne, říkám házet sekiry, dobře? Hop. Kristovanoho! OK. To znamená, ten je mimo na další tah. To znamená, že Šulce může soustředit na ty reální problémy. On je nedokáže zmrazit oba. To by byl tak krásný granát a Šulce má nabitej ranen gun. Hele, vy máte tu průraznou munici. Venka tesovaná. Co vy máte? Něco takovýho jsem vám dával, co? Jakou kravinu. Ne, vy jste měla mimický beacon na granát. Jo, tak munici bude mít Andersonová, která aktuálně nemůže střílet, co? Já ani netuším, co má Andersonová, to tady je jenom, aby se přišla podívat na to, jak tady svítí pěkný nápisy, jak tady jsou hezký bannery. A to je tady, to je tady na dovolený, jo, to tady není o to, aby nám pomáhala. Šulci. Že bychom zmrazili toho blbýho Mejka. Jako vyspová s váma to jaký je, no. S váma počítat moc nemůžeme. Cunninghamová. Vy můžete zautočit a potom můžete utíct, že jo? Ne, vole, já jsem se překlik. OK, to ale nevadí, protože pořád dokážu udělat, co dokážu udělat. To bylo moc pěkný. Zasraný, zakletý pravý tlačítko. Tak, udělejte proti ten, udělejte bordel to, jo? Bordel pery. Teďka. Chci se soustředit na Meka. Chci se ho zbavit za každou cenu. Mek je problém. Ono i všechno ostatní, co tady je problém, ale Mek je problém. Tady proběhne potlačení. Protože to je potlačení celý téhle zóny, takže ty dva šmejdi tam vzadu měli by potlačení. Je dost velká šance, že tenhle tak zničí tu tatramatku. Je to jaký to je, OK? Bohužel nebylo, nebo OK, bylo v kapacitách s tím něco dělat, ale tak jako já neříkám, že nemám v téhle misi malý handicap s tím, jak absolutně mimo je vyspová. Možná to je sabotérka, možná začíná mít pocit, kdo nám rozprodal ty zatracený zbraně, no ne? OK. Hej, autoloader hnedka do kapsy, tak se mi to líbí, Cunninghamová. Tak. OK, oni jsou potlačení, oni by se neměli moc snažit na Paula. A víte co, ono možná... OK, má to polovinu zdraví, OK, to vydrží ještě ten leták.
Jako bylo by skvělý tady tu informaci vidět už od začátku mise, abych nemusel hádat jako absolutní trotel, jo? Vzhledem k tomu, že máme to nejpokročilejší vybavení na světě, který by nám mělo umožnit vidět, kolik výdrží má blbá stará tatramatka, která zažila ještě totalitu. Ale nebudu budu držkovat, protože právě držkuju, ale nějak to přežiju, okej? Vzhledem k tomu, že ještě tatramatka žije, tak to nějak přežiju. Potlačte všechno to svinstvo, co je tam uvnitř. Chápek nalevo si naštěstí zdříme, takže toho nemusíme řešit. Cunninghamová trošku namedlená, protože další útok už nedokáže odrazit, ale právě proto doufám, že oni na ní nemají dobrý dostřel. No a pokud ho budou chtít, tak spustíme na ně nějaký ty hlídky. Nebo prostě spustíme taky kulový, že jo? Kdo potřebuje hlídky? Já rozhodně ne. Jsem čekal třeba, že teleport toho konexe by mohl nebo pohyb tohle konexe by mohl něco udělat, jo? Ale když ne, tak ne. Okej. Okay. Cool, XCOME. Jsem rád, že tahle hra hraje fair. Jako takhle, tahle hra hraje fair, jo? Ale to neznamená, že by nemohla hrát nefair v můj prospěch. Hele! Když tam hodíme flashbang, ono to způsobí, že kodexy se nemůžou kodexovat, že jo? Což jako my nechceme, aby se kodexy kodexovaly. Nejdřív, ale Konrád nabije. A teprve potom hodí granát, dobře? Potom tam hodí ten flashbang. My chceme, aby kodexy se právě nekodexovaly vůbec. To byl mrazivý granát! Chlape, vy jste šáhnul do špatný kapsy, že jo? Tak jako to nevadí, jo? Mrazivý kodex se taky nebude kodexovat, ale ten... OK, zmrazili jsme oba kodexy. Dobře, tak to beru. OK. Chtěl jsem držkovat, ono to ve skutečnosti, já jsem selhal. Můj neúspěch byl pro mě profitabilní, OK? Já jsem vyhrál skrz selhání. Což je ta nejlepší forma výhry. No tak jo, tak bychom měli začít nějak dňoubat do těch kodexů, co je na to? A jako udňoubat tady tou hulváta by taky nebylo na škodu. Samozřejmě musíme taky vypadnout z tohle nesmyslu, že jo, to pro nás nebude moc dobrý. Pavel se má nabíjí. Vyspová, ta se tam může, jo. S tou už se nedá moc počítat. Venka tesovaná jsem. A ženská, viděl bych se na ten granát. Dokud jsou tam takhle hezky u sebe. A dokud ten kodex se nemůže dělit. Ideálně by to schodilo ten strop a ten kodex ze zhora by si namlel držku, jo, ale člověk nemůže mít přece jenom všechno, ačkoliv by to občas bylo pěkný. OK. Sem. Pistole je kolik? 4 až 7. Musela byste trefit za 6 nebo za 7, abyste se ho zbavila. Když to tomuhle kodexu to udělá razantně víc škody a nemůže se ani dělit. Tak jo. Co ty ledová královno. Hej, tak se mě to líbí, blembe. Tak, a je to bouchne, snad u toho nejsme OK. Neodpálilo to Cunninghamovou někam zpátky do Londýna. Neodpálilo jí to zpátky do řeky Temže? Fuck, Mary Kill. Vltava, Temže, Dněpr. Už jsem vám říkal, to je špatný, Pavle. Už jsem vám říkal, že Vltava je můj oblíbený song. Jo, Blazing Piniony, to ale znamená, tomu se můžeme vyhnout, že jo? Protože to se aktivuje až příští tak, pokud se nepletu. Jo, to nás chce jenom dostat z pozice. Endersnová, užíváte si to tam? Jo? Je vám tam dobře? Jsem rád, no. Proč byste měla přiložit ruku k dílu, že jo? Taková kravina. Vůbec tady nebojujeme o naše holí přežití nebo tak. Pavele, moc pěkný zásah. Ten byl moc pěkný. Debilní je, že můžete střílet dvakrát, můžete kulový, ale můžete potlačovat. Tak potlačte tohohle hulváta. Blbý je, že on ten kodex, tam jeho obézným zadkem blokuje tu trubku, takže Cunninghamová po ní nemůže vylíst a nemůže mu jednu šmrncnout zezadu, jo. Což je protivný, okej, vy dvě se musíte pohnout, o tom žádná. Šulci, na kodex, 58. Mohlo by to být horší. Ten kodex už není zmražený, takže toho by se to definitivně chtělo zbavit. Protože ten už se bude moc dělit a to nebude dobrý, takže Johne,
58, věřím ti. Johne, vole, zrovna jsem ti chtěl dát kompliment, jak na tebe je vždycky spolech. Konráde. OK. Když ne John, tak Konrád. Konrád, já bych vás neměl tolik podceňovat, co? Vy taky dokážete napáchat pasaku. Ale ten hulvát je dole, co? Tak jo, no. Jako venka tesovaná musí nabíjet. Takže půjde sem a nabije, no. Co se dá dělat? Cunninghamová nemusí nabíjet. Ta může jít dolů a může dorazit toho hulváta. Ono má 5 až 6, to znamená musí zasáhnout za 6. Ale když ho nezabije, tak ona dokáže potom jim útoku odrazit to jeho poškození, takže to není problém. OK, to není vůbec problém, že nebude v krytí. Jo, dá jenom pery a je imunní vůči tomu bordelu. To by snad mělo aktivovat potlač, to je ono, to by mělo aktivovat potlačení. A teďka musíme, nevím kam mířit tu pochačku, Pavle, ale to je jedno, vy jste docela nové ještě. A teďka se musíme vyhnout jejich útokům a měli bychom vidět cajku. Tenhle show znabí, protože taktizuje z municí ještě hůř než já. A venka testovaná to trošku skytá, no. To je ono! Trhněte si vy blbý rioti. Víte, co jsou vyspová, my vás ani nepotřebujeme. Jejich neschopnost nám zaručí jako vítězství sama o sobě. A ty máš, ty blbý idiote. Tu kapucu si vezmu, máme tam pár edgelordů na základně, co ji ocenějí. Koukám, Vltava je oblíbený song týhle tancující pušky. Johne, vy dneska nemáte svůj den, chlape! Ale, Arkone, víš, co je tvoje největší chyba? Že jsi neuvědomil, že venka tesovaná je mariňačka s nabitou brokovnicí na zádech. To jako byla docela chyba na tvý straně. Tak jo, hele, co takhle se příště ujistit, že fungují všechny mody? Je jenom taková myšlenka, jo. Jedeme zase domů, McDonald mě okradl, další úspěšná mise, jsem myslel, že tahle písnička už je v refrénu, říká se tomu refrén, co já vůbec jako vím. Vltava, to je můj song. To jsem dneska v dobrý náladě, jestli jste se nevšimli, ok? Jako takhle, mody zjevně ještě pořád občas haprujou, ale aspoň už nejsme v té éře, kdy se XCOM chce nahrávat 5 minut v kuse. To byl ten důvod, proč tahle streamovací kampaň skončila takhle na videích a ne na streamu. Já proto žiju. Trefil, jo, trefil dneska John něco, že jo, jaký zásah tam měl. A jenom ty poslední dva jsem úplně nepovedli, no. Povýšení, ale jo. John, hele, vy si to absolutně nezasloužíte. Ale tak se vám bude hodit. A jo, individuální utajení, to znamená, když prolimíme utajení, jemu zůstane a taky tě odhalej o 20% na kratší vzdálenost. Potlačení. A když během toho potlačení vystřelíš, tak máš 10% šance na zásah oproti normální hlídce. A jo, a když aktivuješ tohle, z toho další granát nebude stát akci, to znamená, že bys mohl házet dva flashbangy. Individuální utajení zní dobře. To je hodně užitečný. Pavele. Jo, vy jste teprve na druhém ránku, chlape. No to se na to podívejme. Tady máte potlačovací palbu nebo krycí palbu, to je totiž úžasná, to znamená, že jeho hlídka se aktivuje, když nepřítel vystřelí. Ne jenom během jeho pohybu.
což je vždycky skvělý. Ale co musíme udělat pro to, aby jsme postoupili dál, teda jako kontaktovat Afriku, jo, tam to jaký to je, okej, okay? To ignorujeme. Západní Afrika si chce dát rozchod, chápu to. Dekryptovat korekcí data. Jak? Myslíte si, že si něco z týhle bohem zapovězený hry pamatuju? Myslíte si, že vím, která bije? Je to výzkum? Ne. Můžeme vyzkoumat jejich zbraně. To bude asi lepší než modulární bullpapy. Ježíši, ticho, Betos, vole, já se snažím tady zjistit, která bije, okej? Okay? Jsem jak Maďar v kukuřici, okej? Okay? Jsem jak Taigen v Adventburgeru. Proving ground? Taigene, vole, já zjišťu, která bije. Tohle je to, co má ten záchytnej hák, že jo? Ha? Jiskra? To jsou sparkové. Blue screen protokol. To je proti robotům. Jo. Ne, Exosuit je ten, co umí střílet, Spider-Suit je ten, co má záchytnej hák, že jo? To je stejně jedno, teďka děláme blue screen protokol, ok? Jo, 12 dní. A to znamená, tohle z toho nahradí normální výzkum, nebo ten pořád pokračuje? Tohle nahradí pauz, takže tohle nahradí normální výzkum, dobře. Taigen, vole, klid, chlape. Ale to tady fakt není černý trh. Tyjo, vůj někdo rozprodal moje zbraně. A nějaký vládní organizaci prásknul ten černý trh a oni museli normálně zavřít svůj biznes. Bych přistal, že tady býval pořád. No to je jedno. My budeme skenovat nejspíš. Intelu máme 175. Zásoby, těch máme 600. Slitiny, těch máme 140. Jako ono všechno je dobrý, no. Tak ještě uvidíme. Možná dostavíme to relé. Uvidíme. Možná kontaktujeme nějakou novou zemi. Kdo ví. Naše možnosti jsou téměř neomezený. Pokud se teda netýkají západní Afriky. Cebrenko, děkuji za pozornost, mějte se hezky, budu se těšit. Pa, pa.